Nastala poslední hodina. Ani vteřina nepřijde na zmar. Moc času nezbývá. Písek v přesýpacích hodinách ubývá. Talkvit, poslední akční hrdina. 2019. Povím vám všem, na co jsem přišel. Na co? Že skončit s rapem je těžší, než jsem myslel. Jak to? Asi před rokem jsem přemýšlel, jaký je mý místo ve hře. Došel jsem k závěru, že když skončím, udělám dobře. Dělám rap, 15 let a teď je na čase odejít. Do důchodu skončit to, rozloučit se. Před 10 lety jsem odešel, nepovedlo se, dám to zase. Cože, proč? Ptáte se, začal jsem moc hurta, pomlouvám, sorry. Věc se má tak, že už mi není 20, tohle je mý dvoustý album dávno. To není legrace, je to můj život, moje vášeň, moje práce. Dal jsem tomu roky dřiny a kus svýho srdce. Je několik faktorů, proč končím s hrou. Jsem znechucený scénou a v občas si sám sebou. Samo sebou nemám uznání, jaký bych zasloužil. Jsem lehce zahořklej, k cíli jsem se nepřiblížil. Taky to nejde dělat věčně, mám 5000 věcí. Dokázal jsem sám sobě i v ostatním, že jsem top MC. Už nemám sil, dál se snažit dělat to pro lidi. Jsem vděčnej za podporu, ale teď už letím, nikdy nepřiblížím. Přestanu tvořit, s tím totiž přestat nejde. Ale angažovat se nehodlám nikde, nebo mi jebne. Nechci koncerty, fans, ani sociální sítě. Budu nahrávat, jen a pouze pro sebe dušu plete. Třeba mi to nevíde, ohlásím comeback. Kdo ví, každopádně koncept tohoto alba je, že je poslední. Čekáte, že nakonec udělám něco extra. Přitom je to něco, co jsem udělal už 200krát. Tohle je začátek konce, plánovaná smrt. Vzpomínejte na mě v dobrým, i když jsem byl zmrt. 60 minut a ani sekunda navíc, zbývá mi poslední hodina na to všechno říct.